Vítám vás všechny srdečně na již 22. Hovorech na pravici po určité odmlce opět mezinárodních. Než předám slovo Jiřímu Hejlkovi, panu doktoru Hejlkovi, aby představil naše dnešní hosty a po zbytek večera naše setkání moderoval, tak mi dovolte na úvod pár slov k dnešnímu tématu a průběhu dnešního večera. Já se jmenuji Michal Semín, kdo mě nezná, a stal jsem u založení akce DOST. Na posledních loňských hovorech na pravici jsme si kladli otázku, zda můžeme od toho letošního roku očekávat cosi jako politickou či společenskou kontrarevoluci. A když převládala skepse, v zásadě všichni panelisté vnímali ten nastupující rok jako v mnoha ohledech klíčový, či možná i přelomový. Bylo ostatně po Brexitu, po zvolení Donalda Trumpa. Shodli jsme se však na tom, že se ty globální bažiny pokusí skonzolidovat ještě předtím, než půjdou k volbám Holanďané, no a následně Francouzi. A tak se i stalo. Zvláště Macronovo vítězství je výrazem té reálné síly globalistů, či jak Francouzi pěkně říkají mondialistů. Důkazem jejich připravenosti pokračovat v té nastolené kulturní a demografické demontáži historické Evropy. Francii však čekají ještě volby parlamentní a nás ostatně také, což hrálo roli při volbě dnešních nám v mnoha ohledech ideově blízkých řečníků. Mezi těmi úvodními příspěvky a diskuzí nebude přestávka. Smyslem diskuze není prezentace nějakých koreferátů, ale kladení stručných, jasných otázek adresovaných našim hostům. No a úplně na závěr vás chci ještě upozornit na takový malý nenápadný košíček, který tam leží na stolku u vchodu. Když jste přicházeli dovnitř, tak byl ještě patrně prázdný a my bychom byli velice rádi, kdyby po skončení dnešních hovorů prázdný nebyl. Moc nám to totiž pomůže při pořádání dalších podobných konzervativně vlastenecky zaměřených akcí, včetně dalších hovorů na pravici. Takže to je z mé strany všechno a já teď už předám slovo kolegu Hejlkovi. Jiří. Dobré odpoledne, vážení pánové. Já bych měl nějakým způsobem uvést dva naše dnešní hosty. Dělám to velice rád, protože potřebujeme, aby se právě ty protiglobalistické, nebo jak já říkám, antisystémové síly v Evropě stále více zbližovaly, protože to není věc naší republiky, jenom je to věc celé Evropy. Proto jsem velice potěšen, že je mezi námi zaprvé předseda naší jediné antisystémové strany, pan poslanec Tomio Okamura. A zároveň chci také přivítat druhého hosta, který přijel z Francie, ale protože on nepřijel, protože zde pracuje a zná naši republiku velice dobře. Jsem moc rád, že tady mnohokrát máme právě Francouze, protože, a tady mě dovolte, abych se trošičku nad tím zamyslel, v dnešní době, kdy globalisté neustále všude používají jen jakýsi zjednodušený, zprimitivnělý anglický jazyk, tak budeme mít to potěšení uslyšet krásnou francouzštinu, což je, řekl bych, nejkulturnější řeč středověké Evropy, té Evropy, kterou, jak jsem přesvědčen, většina z nás tak miluje.
Zároveň je to představitel té politické strany, která mezi těmi evropskými antisystémovými představuje naprostou špičku. Francouzská národní fronta byla vlastně první takovou stranou, která se odvážně pustila do boje s globálním nepřítelem. Zároveň zůstává tu nejsilnější a jsem přesvědčen, že podstatná část z vás jsou její dálkoví sympatizanti. Naším hostem je pan Jean-Pierre Oettinger. Než mu předám slovo, ještě dvě poznámky. Za prvé tlumočit bude pan inženýr Beran. Jak jsem řekl, slyšíme konečně takový krásnou francouzštinu. A za druhé chci říct o panu Oettingerovi, že je nejenom reprezentantem různých firm, které zde působí, sám zde podniká, ale je, a to je velice důležité, kandidátem Národní fronty při blížících se volbách do francouzského národního shromáždění. Já jsem se ho ptal, nebo on mi to vlastně řekl sám, za jaký bude kandidovat volební obvod, protože asi víte, že ve Francii jsou jednomandátové volební obvody, na rozdíl od nás. A on bude kandidovat za 7 z 11 obvodů, ve kterých hlasují Francouzi žijící mimo Francii. A on má tedy tím pádem velice rozsáhlý volební obvod, zahrnuje 16 zemí, převážně, jak se vyrozuměl, střední a jižní Evropy. Takže budou mít možnost pro něho hlasovat i Francouzi, kterých je tu, říkal, asi 2000, kteří žijí i v naší republice. Takže to je jenom pro představení. A nyní bych prosil prvního z řečníků, pana poslance Okamuru, aby nám něco pověděl. Vážené dámy, vážení pánové, vážení pořadatelé z iniciativy Dost, děkuji za možnost mluvit na této diskuzi, nebo snad nebudu troufalý, když řeknu na setkání lidí, co se do značné míry shodují v názorech a prioritách, které se týkají jak světa, tak života i současného dění. Pořadatelé nazvali diskuzi Evropa ve varu. Ano, letošní rok je pro nás v mnohem klíčový a bude rozhodovat o naší další budoucnosti v několika příštích letech. Prezidentským volbám ve Francii předcházely parlamentní volby v Nizozemí, kde náš přítel Geert Wilders v parlamentu zvýšil počet křesel a skončil druhý. Zcela zásadní byly prezidentské volby ve Francii, které sledoval celý svět, a kampaň předsedkyně naší evropské parlamentní frakce Evropa národů a svobody ENF, Marine Le Pen, zcela nepochybně ovlivní i volby v dalších zemích, které se budou konat letos i další rok, včetně voleb do Europarlamentu. Síla, která se do nás pustila a v následujících měsících pustí, je ohromná, jelikož bruselská a bývalá obamovsko-clintonovská lobby bojuje v Evropě o přežití. Brexit a Donald Trump jí uštědřili těžké, hluboké rány, ale stále ovládá světová média, vládne miliardami a vládne zatím Evropské unii. Nejnebezpečnější je krysa zahnaná do kouta. Bruselisté a vítači migrantů bojují o všechno. Tohle platí a bude to platit neustále. V Evropě sice stále narůstá množina občanů, kteří přestali věřit opakujícím se mantrám mainstreamových politiků. Roste počet těch, co vidí, že stávající trendy v Evropské unii vedou do pekel. Ale stále je to boj vlivové menšiny proti mainstreamu, tedy těm, co vládnou všemi pákami moci a manipulace veřejného mínění. Nejsem skeptik,
ale od prvopočátku, tedy už nějakých pár let tvrdím, že stávající elity musí prohrát. Prohrají a není otázka zda ano, ale jen kdy. Na druhou stranu jsem realista. A to, kdy to bude, je rozdílné země od země. A odvíjí se v prvé řadě od naší schopnosti se stávajícími evropskými elitami soutěžit. Ano, jejich stávající média začíná vyrovnávat internet. Tam vedeme. A to si všimněte, že to není jen Trump, ale v podstatě v každé zemi je odboj proti bruselskému mainstreamu veden hlavně na takzvaných sociálních sítích, které jsou dnes ještě svobodné. V České republice asi nepřekvapí, že kvůli cenzuře ze strany mainstreamových médií má nejsilnější zázemí na internetu Okamura naše hnutí SPD. K dnešku mám například téměř 300 000 fanoušků na Facebooku a některé příspěvky mají větší sledovanost než pořady veřejnoprávní televize. Na druhou stranu si nedělejme iluze. Tyhle díry, kudy tečou ven svobodné názory a informace, se bruselské elity horečně snaží ucpat. Jak víme, Evropská komise i česká vláda ustavily orgány, které mají sledovat takzvanou pravdivost zpráv a mnozí z vás jistě postřehli, že první, co se stalo po volbách v USA, že na kobereček v Evropě šel šéf a majitel Facebooku Mark Zuckerberg a po mírném vytáčení slíbil, že se začne věnovat tokům informací na svém portále tak, aby tekly správným směrem. A tady jsem u podstaty problému. Pokud se chceme bavit o Evropě ve varu, je třeba si říct, že bez svobodné informovanosti ty Evropany do varu nedostaneme. Je třeba říct, že to, čím nejvíc trpíme, jsou dezinformační a dehonestační kampaně na každého, kdo představuje nějaký ohrožující proud vůči stávajícím elitám v Evropě. Další vítězství, ať už v Itálii nebo v USA, vedly k jedinému. K ještě větší aktivizaci těch, co chtějí klid na prounění bruselskou práci. Pokud kdokoliv srovnává Brusel s budováním normalizačního komunismu, pak se nemýlí. V obojím jde totiž jen o sofistikované uzurpování moci na úkor našich svobod pod záminkou budování našeho blaha. Kolega z naší francouzské partnerské strany Front National nepochybně řekne, kolik blahého bahna a podvodů se na ně nahrnuli před prezidentskými volbami a jak skutečně funguje takzvaná evropská demokracie. Co s tím? Myslím, že v prvé řadě by nás posílilo to, co se společně pokoušíme prosadit na evropské scéně zástupců nemainstreamových parlamentních politických stran v Evropě, a to je spojení sil, a to na stejné maximum jako naši oponenti. Jako zcela zásadní vidíme spolupráci s novým americkým prezidentem Donaldem Trumpem. Jsme politicky i lidsky spolu s ním na jedné lodi a jeho oficiální podpora by velké části dosud nepřesvědčené veřejnosti ukázala, že skutečně přichází čas na zdravý rozum, který razíme oproti sociálním multikulti inženýrům v Americe i v Evropě. Členy naší evropské parlamentní frakce ENF jsou kromě Front National a našeho hnutí SPD, například rakouští svobodní Hanse Christiana Stracheho a Norberta Hofera, či italská Lega Norde Mattea Salviniho a další patriotistické strany. A to, co vidím velmi nadějně, je fakt, že naši spolupráci v rámci frakce můžeme reálně doložit, že k tomu, aby suverénní národy spolupracovaly, není třeba diktatura bruselské nevolené byrokracie, ale daleko lepší je společný cíl, na kterém se ke společnému prospěchu svobodně shodnou suverénní národy a státy. Nyní mi dovolte krátce analyzovat můj pohled na současný stav v Evropě. Dnešní stav v Evropské unii bych mohl říci asi jednou větou, že současná podoba evropské integrace zkrachovala. Nerespektuje zájmy národů,
ale naopak evropské národy jsou jejím největším nepřítelem. Evropská integrace je dnes založena na zcela mylné a zločinné ideologii. Jde o vytváření evropského multikulturního superstátu. Tradiční evropské národní státy mají zmizet. Probíhá jejich řízený rozklad. Se týče politického rozkladu, tak mizí klasické politické pravo-levé schéma. Politické strany přestaly realizovat politické programy v klasickém rozložení pravice a levice. Zcela opouští hájení vlastních národních zájmů. Nadnárodní řízení Evropské unie reprezentuje rozsáhlá činnost tzv. Neziskových organizací. Dotační financování, které zabavuje zdroje národních států a přerozděluje je v rámci evropské integrace. Degeneruje evropská demokracie. Došlo k přesunu moci od zvolených zástupců občanů k neprůhledným a nevoleným strukturám Evropské unie. Občan je odsunut do role je odsunut do role politické pasivity a je ohlupován mediálním prostorem tzv. Veřejnoprávních médií. Dochází k otevřené manipulaci z výsledky voleb přes volební průzkumy a dokonce z výsledky jako v případě prezidentských voleb v Rakousku. Evropa je na pokraji ekonomického krachu, takže můžeme dnes říct, že zkrachovalo Řecko, na pokraji krachu je Španělsko, Portugalsko a finanční systém Itálie. To znamená, značná část zemí je na pokraji ekonomického krachu. Mezi členskými zeměmi se nemění ekonomické a sociální rozdíly. Naopak, některé země padají ještě do větší chudoby. Tady bych snad poznamenal ten příklad Řecka, které je největším příjemcem dotací EU a jak vidíte, dotace EU v žádném případě prosperitu v Řecku nepřinesly. Co se týče bezpečnostní situace, probíhá zásadní změna demografické situace Evropy. Imigrace v plánech evropských integrátorů je prvkem, který má pomoci vytvořit multikulturní evropský národ. Jde o zločinný plán a zároveň velmi nebezpečný. Přichází neintegrovatelní lidé s naprosto jinou kulturou a náboženstvím, které je netolerantní a neslučitelné se svobodou a demokracií. Imigrační plán je doprovázen rozvratem rodin a nedostatečnou podporou pracujících rodin v evropských státech. Na východě v Evropě v Ukrajině doutná válka, přičemž jde o snahu vyvolat konflikt a plně do něho vtáhnout Rusko. A v evropských zemích řádí islámský terorismus. Je přímo ohrožen mír v Evropě. Dochází také k rozkladu evropských hodnot. V řadě evropských zemí je popírána de facto rovnost občanů širokým uplatněním tzv. Pozitivní diskriminace. V řadě zemí se začíná tolerovat uplatnění práva šaría. Obrovskému náporu je vystavena tradiční rodina. Víc než polovina dětí se dnes rodí v naší zemi mimo manželství. Rodina je přitom místem formování základních hodnot a poskytuje podporu a pomoc. Proto je pro zastánce multikulturního globálního světa nebezpečná. Tyto hodnoty chce totiž v současnosti formovat totalitní stát a ten chce také plnou sociální závislost občana a jeho kontrolu. Degeneraci politiky představuje absence reálných politických programů. Zdegenerované tradiční politické strany ztrácí důvěru občanů a nahrazují je marketingové projekty nebo přímo projekty oligarchů. Pokud se objeví politický subjekt, který se programově snaží o projekci národních zájmů nebo programově obhajuje tradiční hodnoty, je označen za extremistický či populistický a čelí snaze mainstreamu ho vytlačit z politického spektra. Občané evropských zemí přes obrovskou manipulaci začínají cítit, že jsou podvedeni a hledají cestu zpět. Správně tuší, že začíná jít o jejich svobodu a bezpečí. Hledají politickou alternativu. Přestávají věřit, že Evropská unie je tou alternativou. Co se týče našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, my samozřejmě od počátku programově usilujeme o změnu.
Chceme jednání o změně podmínek členství v Evropské unii, to znamená změnu Lisabonské smlouvy, a pokud to nebude úspěšné, tak musí občané mít právo rozhodnout o vystoupení České republiky z Evropské unie. My v SPD požadujeme nový model spolupráce v Evropě. A nejenom my v SPD, ale celá naše frakce Evropa národů a svobody, kterou vede Marine Le Pen. Všichni požadujeme novou formu spolupráce v Evropě a nabízíme funkční alternativu stávajícímu nefunkčnímu systému. A je to spolupráce, co nejužší spolupráce při zachování suverenity národních států. Prosazujeme také rehabilitaci naší rodiny a její zásadní podporu při výchově dětí. Řekněme si na rovinu, kdo dnes usiluje o to řídit naše životy? Je to aliance nadnárodních finančních korporací, které dnes ovládly faktickou politiku. Tyto korporace si přivlastnily sen revolučních internacionalistů a společně s takzvanou moderní levicí a moderní liberální pravicí, což tedy prakticky rozdíl v jejich politice v současné době není, budují nový globální světový pořádek. Vážení přátelé, děkuji za pozornost a přeju nám všem zdravý rozum a sílu v něm vytrvat. Děkuji panu poslanci Okamorovi za pěkný projev. A nyní prosím pana Oettingera, aby se ujal slova, a pana Berana, aby napjal všechny své síly a tlumočil nám to. Děkuji. Bonsoir mesdames, Dobrý večer, dámy a pánové. Est-ce que tout le monde m'entend? Každý mě slyší, všichni mě slyšíte? Jo, tak to asi bude lepší, když je to vás k mikrofonu. Ten druhý dáme sem, jo. Je voudrais d'abord vous remercier pour le temps que vous prenez pour venir ce soir pour nous Chtěl bych écouter. vám poděkovat za čas, který věnujete tomu, že jste dneska večer přišli. Nous avons, je crois, une heure, à peu près une heure. Máme zhruba hodinu Et ensuite, il y a une discussion. a pak bude diskuse. Ce que je vous propose de faire, puisque M. Okamura a déjà parlé de beaucoup de choses avec lesquelles je suis totalement Co vám d'accord, navrhuji udělat, protože pan Okamura už promluvil o mnoha věcech, c'est peut-être de repartir sur des bases et réexpliquer rapidement ce que c'est začít exactement na l'Union základech a européenne. přesně vysvětlit, co je to Evropská unie. Et ensuite de parler des présidentielles françaises A qui potom sans doute sont très promluvím intéressantes. o prezidentských volbách ve Francii. Alors j'espère que ça va démarrer. Doufám, že to spustím počítač. Voilà. Je to. Bon, parce qu'il y a certainement parmi vous des gens qui ont une fausse idée de l'Union européenne. Donc je crois qu'il faut repartir des bases pour bien comprendre ensuite ce qui s'est passé dans les élections présidentielles. Aby jsme dobře pochopili, co to ta Evropská unie je. Alors donc on vit tous l'aventure de l'Union européenne, mais pour la France, elle a commencé en 1957. Ça va mieux comme ça? On vit, nous, l'Union européenne depuis 1957. My žijeme Evropskou unii od roku 1957. Et toute la question ce soir, enfin, vous allez comprendre au fur et à mesure de l'avancement de la conférence. Večer pochopíte posud rozvíjení té unie. Est-ce que c'est un mariage pour le meilleur ou pour le pire? Jestli je to svatba pro to nejlepší nebo pro to nejhorší. Et vous ferez une opinion. Vy si uděláte svůj názor. Donc, ce que je vous propose de faire, c'est de regarder rapidement son histoire, Takže se v rychlosti podíváme na historii Evropské unie, les institutions, instituce, la France, ses frontières, l'Europe, Francie, její hranice a euro, la démocratie au sein de l'Union européenne, demokracie v Evropské unii et enfin les traités et les lois. a smlouvy a zákony. Parce qu'on peut en parler, mais ce qu'il faut, c'est comprendre quelles sont les racines. Můžeme o tom mluvit, ale je třeba se podívat, jaké jsou kořeny toho všeho.
Donc tout d'abord l'histoire. Donc la France, vous le savez, c'est un pays qui est épris de liberté. Nejprve tak historie. Jak víte, Francie miluje svobodu. Et là j'ai pris quelques exemples, mais à chaque fois qu'on a été envahi, encerclé, on a toujours trouvé une solution pour s'en sortir. Vždycky, když byla Francie napadená, tak se našlo řešení, jak z toho ven. Donc autrement dit, on ne peut pas nous enfermer. Jinými slovy, nemůže nás někdo někam zavřít. Voilà, donc au XVe siècle, nous étions entourés par l'empire, le Saint-Empire romain germanique. V 15. století to byla svatá říše římská. Et donc vous savez Charles Quint, Charles V. Jak víte, Karel V. Donc était donc le roi de toute cette pardon, l'empereur de tout cet empire qui comprenait également l'Espagne et on était totalement encerclés. Byl vládcem toho všeho, což zahrnovalo i Španělsko a zahrnovalo i Španělsko, ale komponovalo l'Espagne. Et l'Espagne. Oui. Complètement entouré. Úplně jsme byli zavření v té říši. Voilà, ensuite, il y a eu la révolution en 1789 où on a mis à bas toute la monarchie. Pak přišla revoluce 1789, jsme skoncovali s monarchií. Et effectivement l'écriture des droits de l'homme et du citoyen qui ont eu une résonance mondiale. Byla napsaná lidská práva, které déclarace lidských práv a svobod. Voilà, donc ensuite, la Deuxième Guerre mondiale, avec Pétain d'un côté qui avait serré la main d'Adolf Hitler. Potom druhá světová válka na jedné straně s Péterem, který si podal ruku s Adolfem Hitlerem. Et donc quelqu'un qui s'est levé contre ce fait. Na druhé straně byl Charles de Gaulle, který se postavil tomuto všemu. Voilà. Que voulait faire Pétain avec Adolf Hitler? Co chtěl udělat Pétain s Hitlerem? C'était créer la Nouvelle Europe. To zavést nový pořádek. Voilà, ici c'est un artefact de 1941, il y avait une exposition à Paris sur la proposition, c'est la Nouvelle Europe sans frontières. Že to byl návrh nové Evropy bez hranic, byla o tom výstava v Paříži v roce 1941, právě to Pétain plánoval. Voilà, et ici vous avez un élément donc écrit par le ministre M. Goebbels. Tady na obrazovce vidět, co napsal pan Goebbels, ministr Goebbels. Donc ça s'appelle Das Neue Europa. Nová Evropa. Voilà. Et ensuite nous avons ici à droite M. Walter Hallstein. A potom vpravo tady je Walter Hallstein, qui était un juriste à qui Hitler avait demandé de créer les statuts de la Nouvelle Europe. To byl právník, kterého Hitler požádal, aby sepsal stanovy nové Evropy. Et donc, si vous voulez, le cœur de la question, c'était que les citoyens n'aient rien à décider. Šlo o to, že občané neměli rozhodnout vůbec o ničem. Voilà, les Américains ont recyclé cette idée à la fin de la guerre. Na konci války Američané se vrátili k této myšlence. Et donc M. Walter Hallstein a conduit ce projet jusqu'au bout, puisque c'est lui, vous voyez, qui est en train de Walter signer. Hallstein dovedl ten projekt až do konce. Il est en train de signer, vous le voyez ici, à la table, en 1957, v roce 1957. et à côté de lui, vous voyez Konrad Adenauer. A vedle něj je Konrad Adenauer. Voilà. Ensuite, tout allait bien jusqu'en l'an 2000, hein, puisque nous avait proposé une Europe. Všechno bylo dobré až do roku 2000. On nous avait promis une Europe du plein emploi. Protože nám slibovali Evropu bez nezaměstnaných, že každý bude pracovat. Voilà, une Europe des nations. Evropu národů. Et puis une Europe de la paix. A Evropu míru. Seulement, il y a eu la déclassification des documents de la CIA aux États-Unis en l'an 2000. Ale v roce 2000 došlo k deklasifikaci dokumentů ve Spojených státech. Et on apprend dans ces documents que M. Schuman et M. Monet étaient des gens payés par la CIA.
A z těchto dokumentů se dozvíme, že pan Schuman a Monnet byli placený z peněz CIA. Voilà. Et ensuite, on découvre aussi un document qui est déjà plus ancien, mais on découvre une déclaration de Eisenhower qui est extrêmement intéressante. A potom se také se mohli seznámit se starším dokumentem deklarací Eisenhowera en 1951. v roce 1951. Et si vous voulez, rétrospectivement, ça prend toute sa saveur. A když se na to podíváme zpátky, tak to vlastně pochopíme, si to uvědomíme. En fait, il dit que les Américains voient d'un très bon œil une fédération européenne. Že se Američané dívají, velmi rádi vidí, že se vznikne Evropská federace. Et donc la question c'est comment est-ce que les Américains peuvent être contents que l'Europe va devenir indépendante. Jak to může být, že jsou Američané spokojení s tím, že Evropa bude nezávislá a bude moct být proti obou blokům, jak na západě, tak na východě. Voilà. Přesně. Voilà ce qu'on nous promet, donc l'indépendance, le plein emploi, la paix. Slibovali nám nezávislost, plnou, všichni budou pracovat, mír. Voilà, donc les institutions, comment est-ce qu'elles fonctionnent? Alors, a jak fungují tady instituce? Donc vous avez la Commission européenne, hein, qui est le grand bâtiment qui est au milieu. A tu Evropskou komisi, to je ta velká budova uprostřed. Qui est à Bruxelles, bien sûr. Je v Bruselu samozřejmě. Vous avez le Conseil européen. Pak je Evropská rada. Vous avez Rada Evropy. Voilà, vous avez le Conseil de l'Union européenne. Rada Evropské unie. Le Parlement européen qui est à Strasbourg. Evropský parlament, který je ve Strasburku. Et puis la Cour de justice de l'Union européenne. A Evropský soud, soud pro Evropskou unii. Et à part et totalement indépendant, la Banque centrale européenne. A pak by úplně nezávislá je Centrální Evropská banka. Alors là, je prends les documents parce que il faut être précis. Tady si beru dokumenty, protože musí být přesní. Donc le Conseil européen, il rassemble les chefs d'État qui se réunissent 4 fois par an. Rada Evropy, to jsou hlavy států, který se réunissent 4 fois par an. 4krát do roka. Donc ce sont les chefs d'État. Jsou to hlavy států. Voilà. Et donc il propose une direction politique. Navrhují politický směr, qui va dans le sens des traités. Který je měl stejně jako dohody. Stejně směr jako dohody. Donc vous comprenez déjà que la flexibilité n'existe pas. Z toho pochopíte, že žádná flexibilita tam neexistuje. Voilà. Et donc à chaque fois qu'un pays ne suit pas ses règles, a pokaždé, když nějaká země nedodrží tyto pravidla, reçoit une amende de 0,1% du produit intérieur brut. 10% hrubého domácího produktu. Voilà, et puis si ça continue, il est prié de quitter l'Europe. A když by to pokračovalo, tak její vyzvána aby opustila Evropskou unii. Vous avez ensuite le Conseil de l'Union européenne qui travaille en collaboration avec le Parlement. Pak je Rada Evropská unie, která pracuje ve spolupráci s Evropským parlamentem. Il regroupe un représentant de chaque ministère de chaque pays. Je v ní vždy jeden zástupce vlády z každé země. Voilà. Et donc le Parlement, celui qui est à Strasbourg. A pak ten parlament, který je ve Strasburku. Et en partie à Bruxelles. A v Bruselu, částečně. 751 députés. 771 poslanců. Des tonnes de dossiers à transporter tuny spisů, který se vždy převáží, když to jde ze Strasburku do Bruselu a zpátky. Un régiment de secrétaires. Samozřejmě celý tým sekretářek a sekretářů, collaborateurs, etc. Spolupracovníků a tak dále. Voilà. Et en fait, ils ont un rôle consultatif. A nakonec je to jenom konzultativní role. Et seulement consultatif. Pouze konzultativní. Voilà. Donc, la Commission européenne. Evropská komise. Donc c'est elle qui est au cœur de tout le système.
Ta je v srdci celého systému. C'est elle qui propose les lois To je ona, která navrhuje zákony. si les députés ne peuvent pas le faire, c'est-à-dire les députés européens. Pokud to poslanci nemůžou udělat, učinit. Donc la Commission européenne, elle décide en dernier ressort. To znamená, Evropská komise rozhoduje jako poslední. Voilà, et ces gens-là regroupent 28 commissaires. A tyto lidé mají, to je 28 komisařů. Et un président qui s'appelle Jean-Claude Juncker. A jeden prezident, který se jmenuje Jean-Claude Juncker. Et qui ne sont pas élus. A nejsou vůbec voleni. Donc ce sont des gens qui ne sont pas élus, mais qui décident des lois. To znamená, jsou to lidé, které nikdo nezvolil a tito lidé rozhodují o zákonech. Voilà. Ils sont choisis sur certaines qualités, mais personne n'a pu nous dire quelles sont ces qualités. Jsou podle nějaké vlastnosti, dobré vlastnosti, ale nikdo neví jakých. Voilà. Donc ensuite, nous avons la Banque centrale européenne qui est à Francfort. Pak je ta centrální evropská banka, která je ve Frankfurtu. Elle n'a de lien avec personne. Ta nemá spojení s nikým. Elle reçoit de l'argent des États, donc notre argent. Dostává peníze od státu, to znamená naše peníze. Mais elle fait ce qu'elle en veut. Ale dělá si s nimi, co chce. Voilà. Donc il n'y a personne qui peut avoir un contrôle sur elle. Nikdo ji nemůže kontrolovat. Et donc elle décide de sa politique monétaire de façon totalement. Rozhoduje svoji monetární politiku zcela nezávisle. C'est une banque privée. Je to soukromá banka. Voilà. Donc elle organise une lutte contre l'inflation. C'est son principal but. Organizuje boj proti inflaci. Voilà. Donc l'inflation, si vous voulez, plus il y en a, moins les riches sont riches. Když je čím více inflace, tak ti bohatí jsou méně bohatí. Voilà. Donc pour eux, c'est important. Pour Monsieur Draghi, qui est un Pro ancien. pana Draghiho je to velmi důležité. Donc Monsieur Draghi, c'est un ancien de la banque Goldman Sachs. Protože on je z banky Goldman Sachs. Voilà. Donc pour certains, ça veut dire quelque chose. Někteří pro voilà. Non, le fait que Monsieur il freine l'inflation. Exactement. On brzdí tu inflaci, aby Goldman Sachs byl bohatší. Non, pas Goldman Sachs, la banque européenne, la banque européenne. Aby Evropská banka byla bohatší. Voilà. Donc, on va parler des frontières, parce qu'en fait, avant, il y avait des frontières et on pouvait réguler les importations. A mohli se regulovat, dovoz se mohl regulovat. Aujourd'hui, on ne peut plus le faire. Donc, Dnes se to nedá dělat. Donc, en fait, le seul paramètre sur lequel, enfin, pardon, je parle de la zone euro là. Já mluvím o eurozóně, pardon. En fait, dans la zone euro, puisqu'il n'y a plus d'inflation, ou quasiment pas, le seul paramètre sur lequel on peut encore agir, c'est le paramètre humain. To znamená, protože tam v eurozóně je prakticky inflace, tak se může jenom o lidském faktoru rozhodovat. Voilà, donc ça veut dire que le droit du travail, en fait, devenir de plus en plus libre et en fait va mettre de plus en plus de gens au chômage. To znamená, pracovní právo je stále více svobodnější a tím je stále více nezaměstnaných. Je vous donne un rapide aperçu pour ce qui se passe en France. Ukážu vám rychle, jak to vypadá ve Francii. Donc depuis 2002, nous avons l'euro. Od roku 2002 máme euro. Donc depuis, il y a 750 000 entreprises qui ont disparu. Od té doby 770 000 podniků, kteří zanikli. 600 emplois industriels disparaissent chaque jour. 600 pracovních míst v průmyslu zaniká každý den. 200 fermes sont mises en liquidation par semaine. 200 zemědělských farem končí, přestává existovat. 7 millions de chômeurs. Ve Francii je 7 milionů nezaměstnaných. 9 millions de mal logés. 9 milionů špatně ubytovaných. 11 millions de pauvres. 11 milionů chudých. Donc chaque jour, il y a 800 personnes qui tombent sous le seuil de pauvreté.
každým dnem je 800 lidí, kteří se dostanou pod hranici chudoby. 2200 milliards de dettes. 2200 miliard je dluh Francie. Voilà, donc en fait ça représente 93% du PIB. Je to zhruba 93% hrubého domácího produktu. Pour vous donner un exemple, la République tchèque est à 45% environ. Česká republika má mnohem méně. 45, 46. Jean-Pierre říká, že 45 hrubého domácího produktu. 45%. Et donc il y a 30 suicides par jour. A je tam 30 sebevražd denně ve Francii. Dont un d'agriculteur. Z toho jeden zemědělec. Voilà, donc on peut dire en résumé que l'euro fabrique des chômeurs. Zkráceně můžeme říct, že euro vyrábí nezaměstnané. Voilà. Donc en ce qui concerne la démocratie. Pokud jde o demokracii. Voilà, donc pardon, l'euro en fait, vous voyez, c'est une monnaie qui va exploser puisque dans l'histoire, il n'y a jamais eu de monnaie commune qui a duré très longtemps. To euro vybuchne, protože v historii nikdy se žádná měna dlouho, taková globální nikdy neudržela. Voilà, et puis de toute façon, les économies sont très différentes parce que vous voyez bien qu'un Allemand, c'est pas un Français. A navíc ekonomiky jsou velmi různé, protože vidíte, že Němec není Francouz. Et que chaque pays a sa propre économie. Každá země má svou ekonomiku. Avec ses atouts, ses faiblesses. Se svými výhodami a nevýhodami. Et avec l'euro, eh ben, tout le monde est sur le même plan. Et, a s eurem jsou všichni v jedné rovině. Et aujourd'hui, l'euro profite surtout à l'Allemagne. A momentálně je to hlavně Německo, které těží z eura. Voilà. Donc vous avez ici les résultats du taux de chômage. En bleu, vous avez les pays de la zone euro. Tady jsou míra nezaměstnanosti, modře je zóna euro, eurozóna. Voilà. Et puis la République tchèque, elle a 3,5% de Česká republika 3,5 je na to. Voilà. Donc la République tchèque, ça va très bien pour l'instant. Zatím. Bien, alors on va parler un peu de démocratie. A trochu si promluvíme o demokracii. Alors, ici c'est Montesquieu. Tady to Montesquieu. C'est lui qui a inventé la séparation des pouvoirs. To je ten, který první nebo mluvil o rozdělení mocí. C'est-à-dire que le pouvoir législatif doit être séparé du pouvoir exécutif. Je oddělen od exekutivní moci et du pouvoir judiciaire. A od soudní moci. Voilà. Et en Europe, c'est pas exactement ce qu'on voit. A v Evropě to přesně nevidíme. Là, j'ai mis le logo de l'ONU parce qu'en fait, l'article 1er de la charte de l'ONU précise que chaque peuple a le droit à son autodétermination. První článek v Organizaci spojených národů říká, že každý národ se může na samostatnost, má právo na samostatnost. Voilà. Et en fait, qu'est-ce qu'on voit en 1957? V roce 1957 personne nous a demandé si on voulait rentrer dans le traité de Rome. Nikdo se nás neptal, jestli chceme vstoupit do Evropské dohody. Do římských smluv. 1957. Voilà. En 2005, nous avons eu un référendum. V roce 2005 bylo referendum. Les Français ont répondu non à 55%. Et en 2008, M. Sarkozy, a v roce 2008 pan Sarkozy, en changeant 2-3 paragraphes, mais juste les numéros, hein, parce que tím, že změnil pouze čísla paragrafů, voilà, a fait signer dans notre dos za našimi zády vznikla ta Lisabonská smlouva. Ensuite, nous avons des déclarations qui sont quand même extrêmement intéressantes. Deklarace, které jsou docela zajímavé. Voilà, je vais vous les lire. Quand je les aurai trouvées. To přečtu, až to najdu.
Alors, Madame Viviane Reding qui est là. Paní Viviane Reding, která je tam na obrázku. En 2012. V roce 2012. Du coup, je ne l'ai plus là. Enfin, écoutez, je ne vais pas chercher, mais elle a simplement dit quelque chose que les assemblées nationales, Nebudu to hledat, ale jednoduše řekla, že Národní shromáždění, que les députés devraient prendre conscience petit à petit qu'ils n'ont plus rien à dire. by si ty poslanci v národních shromážděních v parlamentech měli uvědomit, že se už nemají co říct, že prostě Madame Reding, évidemment, appartient à la Commission européenne. že to hlavní je Evropská komise. Voilà. Et ensuite, Monsieur Juncker, en 2015, Pan Juncker v roce 2015, il a dit que les peuples n'avaient absolument pas à discuter des traités. že národy o těch smlouvách nemají vůbec co diskutovat. Alors, qu'est-ce que ça veut dire en France aujourd'hui? Co to znamená pro Francii dnes? Il y a une loi qui a été votée par Bruxelles. Byl zákon, který byl odhlasován Bruselem. On peut dire décidé. Pardon? Décidé. Bylo rozhodnuto v Bruselu. Et donc, ils ont décidé qu'il fallait changer le nombre de régions françaises. Že je třeba změnit počet francouzských regionů. Dans le droit français, c'est impossible puisqu'il faut procéder à un référendum. Ve francouzském zákoně je to nemožné, protože se musí udělat referendum. Donc, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont simplement supprimé la loi qui correspond au référendum. Co tedy udělali, tak pouze zrušili ten zákon, který mluvil o tom referendu. Voilà, et donc depuis 2016, nous avons des régions. A od roku 2016 máme regiony. Alors que les Français étaient attachés aux différentes régions qui existaient avant. Přestože Francouzi byli vázaní na regiony, které existovaly předtím. Et donc ça, c'est la préparation aux euro-régions. To je příprava na euroregiony. C'est-à-dire que petit à petit, les différents pouvoirs de l'État vont être donnés aux régions. To znamená, že pravomoci států budou dány regionům. Et un jour, eh bien, écoutez, peut-être Macron, c'est le dernier président de la République française. A je dost možné, že Macron je poslední prezident Francouzské republiky. Puisque ensuite les régions vont s'adresser directement à Bruxelles. Protože potom už se budou regiony přímo obracet na Brusel. Et ça pose un certain nombre de problèmes, puisque Bruxelles va donner de l'argent à toutes ces régions en fonction de leur soumission. Vzniká řada problémů, protože Brusel bude rozdělovat peníze podle podřízenosti těchto regionů Bruselu. Et ça pose un autre problème, enfin un problème majeur. A to je ten hlavní problém. C'est que qu'est-ce qu'on fait de l'armée française? Co uděláme s francouzskou armádou? Et qu'est-ce qu'on fait de la bombe nucléaire? A s jadernou bombou? Est-ce que M. Macron va apporter les clés à l'OTAN? Pan Macron dá klíče Severoatlantické alianci? Voilà. Ça, c'était la question. Ensuite, on a les points qui concernent les traités et les lois. A pak máme dohody a zákony. Alors, ce qu'il faut savoir, c'est que, je ne sais pas si certains d'entre vous ont regardé la télévision lors des élections françaises, la télévision tchèque. Nevím, jestli někteří z vás sledovali francouzské volby v české televizi. Mais ceux qui m'ont vu, ale ti, co mě viděli, m'ont vu déchirer ce document. Mě viděli roztrhat tento dokument. Alors, laissez-moi vous expliquer. Ça vaut 100 cacahuètes. Pardon. Alors, ce document-là, tento dokument, c'est un diktat. To byl diktát. Alors ça, c'est le diktat pour la France. Diktát Francii. Vous voyez marqué FR. Vidíte, tady je uvedeno FR. Le même document à M. Zeman. Stejný dokument má pan Zeman. Adapté à la République tchèque. Přizpůsobený České republice. Et là, on vous écrit tout ce qui doit être fait. A tady je napsáno vše, co musí být uděláno. Donc, si vous voulez, M. Macron, bah, il va faire ce qui est écrit là-dessus. To znamená, pan Macron udělá to, co tady je napsáno.
Donc en fait, tout ce à quoi on assiste, c'est du cinéma, c'est du théâtre. Je to kino, divadlo, prostě. Voilà. Bon, et ça s'appelle les GOP, en français, les grandes orientations politiques et économiques. Jsou to velké orientace politické a ekonomické. Et ça existe en langue tchèque, sur Internet, vous pouvez les... Také to existuje samozřejmě v češtině, na internetu. Alors c'est écrit dans un langage très administratif. Je to velmi správným jazykem napsáno. Il faut lire entre les lignes. Musíte číst mezi linkami. Voilà, il faut analyser. Je třeba to analyzovat. Voilà. Donc si vous voulez, pour la France, ce qui est prévu, Pro Francii se počítá, par exemple pour l'agriculture, pro zemědělství, il y a un traité, alors je ne l'ai plus en tête, mais il y a un numéro de traité qui dit que l'agriculture française doit devenir plus intensive. které říká, že francouzské zemědělství se musí stát více intenzivnějším. Donc un petit peu à l'image des grandes plaines américaines. To znamená tak trochu podle velkých francouzských amerických plání. Voilà, donc on ne pourra jamais être plus compétitif que les Américains puisqu'ils ont des plaines immenses avec des machines. My nikdy nebudeme moc být více konkurenceschopní než Američané, protože oni mají velké pláně. Bon, donc il faudra utiliser plus de pesticides pour augmenter les rendements. To znamená, bude se muset používat více pesticidů, aby se zvýšil výnos. Donc on va continuer à détruire la terre. Bude se pokračovat v ničení země, půdy. Il y aura plus de maladies. Bude více chorob. Parce que, effectivement, en plus, on aura certainement l'obligation d'utiliser les OGM. Protože zřejmě budeme povinni užívat, nebo nuceni používat geneticky modifikované plodiny. Voilà, alors ce qui nous attend, c'est le fameux c'est le fameux comment il s'appelle le TAFTA. TAFTA. C'est un accord qui pour l'instant To je smlouva o volném obchodě, to, co nás čeká. Mais quand il va être signé, et il sera signé comme le CETA d'ailleurs, bude podepsána jako CETA. Eh bien écoutez, on aura une agriculture qui sera très réduite. Tak se naše zemědělství velmi menší. Voilà, ce qui est prévu aussi, c'est d'ouvrir tous les services publics Počítá se také s otevřením všech veřejných služeb à la concurrence sauvage. Divoké konkurenci. Aujourd'hui, il y a un certain nombre de services qui sont assurés par l'État. Je pense à la justice, je pense à l'école, je pense à la police. Teď jsou určité služby, které se zajišťuje stát. Mám na mysli soudy, policii, école, školu, la recherche, výzkum, les trains, vlaky, voilà, la chirurgie, hein, tout ce qui est hôpital. Vše, co je v nemocnicích. Et puis dans certains pays encore, en tout cas la France, eh bien, il y a encore l'électricité qui n'est pas privatisée. A v některých zemích, například ve Francii, je to ještě elektřina, průmysl elektřiny, který není privatizován. Donc ce qui est prévu par l'Union européenne, c'est qu'en fait ça va s'ouvrir à tous les investisseurs. Evropská unie počítá si, že se to otevře všem investorům. Donc ça veut dire par exemple que quand vous aviez un train qui allait à un endroit, une ville en particulier, když teda máte nějaký vlak, který jel na nějaké místo zvláštní, eh ben, s'il n'y a plus assez de passagers, jak tam nebude dost pasažérů, tak se zruší ten vlak. Ou par exemple quand il y a un hôpital dans une zone rurale, A nebo pokud bude v nějaké zemědělské zóně nemocnice, si c'est pas assez rentable, on ferme. pokud nebude dostatečně rentabilní, et donc ça entraîne la désertification des campagnes. Tak zanikne a tím pádem vzniká dezertifikace venkova. Alors, ce qui concerne les employés, les gens qui travaillent, Pokud jde o pracující, donc il est prévu de complètement fluidifier, rendre flexible l'accès au počítá se s travail. tím, že přístup k práci bude zcela flexibilní a volný. Donc ça veut dire que c'est un petit peu ce que vous connaissez ici avec les taxis Uber. To bude něco, co znáte vy s taxíkama
Uber tady, zde, c'est une concurrence déloyale pour les je vrais to taxis. nekalá konkurence. Et donc c'est celui toujours qui propose moins cher. Vždycky je to ten, kdo navrhuje levněji. Vous vous rendez bien compte qu'à un moment, on peut plus travailler, enfin c'est plus la peine. V určitém momentě chápete, že se nedá dále pracovat. Puisqu'il n'y a plus de protection sociale, il n'y a plus de retraite Protože už není sociální zabezpečení et de retraite. a důchody. Donc la proposition en France, là, c'est que les retraites soient supprimées et que chacun s'occupe de sa retraite. To znamená, ve Francii se navrhuje, aby se zrušily důchody, aby se každý postaral o svůj důchod. Donc monsieur Macron va signer des lois cet été, il l'a déjà dit. Pan Macron podepíše zákony, už to řekl, Et donc dnes v létě, že je podepíše. en septembre, il va plonger le monde du travail dans le chaos. A svět práce ve Francii bude v chaosu od září. Voilà, donc ici vous avez une représentation de ce qui va se passer sur le plan du TAFTA, hein, vous voyez. Zde máte zde zachyceno, co se stane, až bude podepsaná TAFTA. Donc les gros mangent les petits. Ti velcí pohltí malé. Voilà, c'est donc la loi de la jungle. Je to zákon džungle. Voilà, là il y a encore autre chose qui nous attend, ça s'appelle le TISA, c'est la même chose que Ještě le nás čeká TAFTA. TISA, Et donc ça concerne les services. to se týká služeb. Donc par exemple, O volném pohybu služeb. Par exemple en France, il y a une télévision privée, publique, une télévision publique. To znamená, ve Francii jsou veřejné televize. Eh bien, il faudra, d'après donc ces orientations économiques et politiques, il faudra que ces télévisions publiques deviennent privées. Podle tohoto zákona tyto veřejné televize se mají stát soukromými. Donc, et on sait ce que ça veut dire. A víme, co to znamená. Donc il y aura de la publicité et puis des fake news. Reklama. Et de la publicité et des informations mensongères. A nepravdivé informace. Voilà, donc voilà comment ça se passe à Bruxelles. Il y a 300 000 lobbyistes. V Bruselu to chodí tak, že je tam 30 tisíc lobbystů. Voilà, qui eux-mêmes, c'est-à-dire par exemple, vous avez l'industrie chimique. Když máte například chemický průmysl, eh bien, ils vont même aller jusqu'à écrire les lois et à les donner aux députés. Přímo napíšou zákon a dají ho poslancům. Voilà, et puis bon, évidemment, avec le petit paquet d'argent qui va avec. A samozřejmě s určitou částkou, která s tím samozřejmě souvisí. Voilà. Donc en fait, on se retrouve dans une situation où c'est la libre concurrence, mais en fait, tout le monde n'est pas armé de la même façon. Nacházíme se v situaci, kde je volná konkurence, ale každý nemá stejné obranné prostředky. Voilà, donc en fait, nos systèmes sont construits justement pour que ce ne soit pas la loi de la jungle. Naše systémy jsou právě postaveny, aby to nebyl zákon džungle. Voilà. Et donc là, avec ce système-là, eh bien, tout est ouvert à tout vent. V tomto systému, který má vzniknout podle Bruselu, je všechno otevřeno. Voilà. Vous avez un exemple de chômage pour les jeunes de 18 à 25 ans par pays. Například nezaměstnanost mladých od 18 do 25 let. C'est préoccupant. Z toho jde hlava pryč. No. Alors, en ce qui concerne les délocalisations, puisque tous les marchés sont ouverts, donc vous aviez en France par exemple M. Hollande, mais il y avait aussi M. Sarkozy, qui se sont précipités dans des aciéries. Tak to byl pan Hollande a pan Sarkozy také, který se vrhli na ocelárny. Mais malheureusement, le propriétaire de ces aciéries, qui est ArcelorMittal, a décidé de les fermer pour les réouvrir ailleurs. A potom vlastník těchto železáren se rozhodl oceláren je zavřít a otevřít je jinde. Voilà. Et donc il y a une loi qui est prévue dans to znamená, je zákon, se kterým se počítá, que vous ne pouvez pas